Ja tästä katsottuna aivan selkeä pilkku. Jomso lähtee laukamaan Panenka! Kuka olisi tätä voinut veikata? Ja můžu. Hezký čip Panenka. To byla penalta na evropském šampionátu v roce 1976. Československo proti západnímu Německu. Já proti Sepovi. Když to dám, jsme šampioni. Na penaltu se běží rychle. Tak jsem běžel. Ale těsně jsem kopnul, rozhodl jsem se změnit historii. Žádná síla, jenom volba. Tak to bylo. Byli jsme šampioni Evropy a Panenka se zrodila. Jsem Antonín Panenka, věděl jsem, že Panenka může vyhrát evropský šampionát.